Tak dobrý den, vítejte na další přednášce k datovým formátu a dneska se budeme věnovat dalšímu formátu a to je JSON. Bude to taky hierarchický datový formát, stejně jako XML, ale oproti XML bude mít nějaký trošičku jiný vlastnosti, syntaxy a tak dále. Předpokládám, i když to tak nemusí být, ale předpokládám, že někdy jste všichni nějaký JSON viděli. Nicméně, tak jak je zvykem, tak se podíváme na to, jak je JSON formát definovaný a co s ním lze dělat, jak lze tvořit schémata a případně jak lze dosáhnout nějakého převodu na ADF a propojený data. Takže základní příklad tu máme. Důležitý věci jsou, nebo důležitý fakta jsou media type, takže když někde na webu narazíte na JSON, tak to bude media type application lomeno JSON, ale existuje spousta dalších formátů, které používají JSON jako základní formát, stejně jako bylo celá řada formátů pro XML, tak je celá řada formátů pro JSON. Pak se může stát, že v tom media type bude application lomeno activity plus JSON, protože, jak jsme si vlastně říkali úplně na první přednášce, tak ty media typy mají nějakou svoji vnitřní syntaxi a ta dovoluje říct, že tady za plus se dá nějaký hostitelský takzvaný formát JSON, XML a tak dále. No a podíváme se rovnou na to, z čeho se takový JSON skládá. Vzpomeňte si, když jsme se bavili minule o XML-ku a předminule, tak z hlediska vlastně datového modelu to XML-ko bylo celkem jednoduchý. Tam byl nějaký prolog, pak tam byly elementy, atributy a textový obsah. U JSONu máme podporu trošku pro víc datových typů než text, ale nebude to zas tak bohatá podpora, jak by se mohlo zdát. Takže začneme s tím, jak vypadá JSONový řetězec. JSON v dnešní době už počítá s kódováním UTF-8, i když ne vždycky to tak bylo pravidlem, k tomu se ještě dostaneme u přehledu specifikací. Nicméně základní stavební kámen JSONu je tedy řetězec v Unicode a používá lomítkový escapy na znaky, které je potřeba escapovat. Máme tady pár příkladů, jak vypadají správný a špatný řetězce. A pro JSON existuje takovýhle pěkný takzvaný railroad diagramy, kde si můžete představit, že jste tady na začátku a teď prostě tam, kde je takováhle jakoby odbočka, kterou můžete projet, tak tam opravdu můžete projet. Čili můžete mít řetězec, tady kolečko vždycky znamená a tam musí něco být, takže tady je uvozovka dvojitá, no můžete je zrovnou a ukončit dvojitou uvozovku, máte prázdný řetězec, no a nebo můžete jet tadyhle dolů, a nejčastěji pojedete tady skrz ten rámeček, který říká v podstatě všechny normální řetězce a potom můžete udělat takhle obíšťku a dostat se zase sem a chtěl jsem říct všechny normální znaky, nikoli v řetězce, takže takhle můžete mít všechny normální znaky a ty se vám můžou opakovat, tím vytvoříte ten řetězec. No a když narazíte na nějaký, který je potřeba escapovat, tak lomítko a tady tenhle je seznam těch znaků, který v JSONu je potřeba escapovat. Na co ještě u JSONu můžete narazit, což může být na první pohled trošku nepříjemný, zvlášť když ten JSON obsahuje češtinu, tak je, že se dostanete až semhle dolů a veškerý speciální Unicode znaky jsou v tom JSONu zakódovaný tím, že je tam lomeno U a potom hexadecimální číslo. Na první pohled to může překvapit, když na to nejste připravený, ale stačí to prohnat nějakou JSON knihovnou a dostanete normální Unicode řetězec. Takže tohle je JSON řetězec. Ty nesprávné příklady, co tady vidíme, tak jsou, nebo ukazují, že v řetězci JSONu nemůže být nová řádka. Ta musí být escapovaná, to je tady někde line feed a carriage return. Nemůže tam být jen tak uvozovka. To je častá chyba, zvlášť když nepoužíváte pro práci s tím daným formátem knihovny, ale snažíte se prostě to vypisovat jako string, tak tohle jsou přesně ty znaky, na které se vždycky zapomene a je to potom poznat, že prostě máte řetězec, který není validní, protože je tam neescapovaná uvozovka. No a příklad toho, jak můžou vypadat ty Unicode zakódované znaky, je vidět tady. Čili když něco takového uvidíte, nebojte se, jenom to prožijte skrz nějakou knihovnu. Tak, to byl řetězec. V podstatě pořád stejný jako v kterýkoliv jiných formátech. To, co v JSONu je trošku jiný, než co jsme zatím viděli, je podpora pro čísla.
přímo na úrovni toho datového formátu. JSON je podpora pro čísla, takže typ JSON hodnoty je číslo. No a to číslo může být tedy desítkový číslo, jak potom uvidíme někdy později, tak některý datový formáty mají podporu třeba i pro osmičkový nebo šestnáctkový čísla, to JSON nemá, ale pro desítkový čísla jo, a to jak celý, tak desetinný a tak spolující desetinnou čárkou, která je ale reprezentovaná jako tečka, takže zajímavý je vlastně, že no, my se o tom budeme bavit příště, až bude CSVčko, ale v CSVčku je strašně často použitá třeba čárka místo tečky u desetinných čísel, u JSONu se to tak naštěstí neděje tak často. Nicméně, kdybyste to někde viděli, tak je to špatně. A číslo se vyznačuje ještě tím, JSONu, že není v uvozovkách. Takže když vidíte číslo jako hodnotu, která není v uvozovkách, tak je to opravdu JSON číslo. No a tady ten diagram teďka vypadá trošku zajímavější, že jo? Tak můžete začít tady a můžete se hnedka rozhodnout, jestli budete mít minus nebo plus a pak můžete mít nulu a skončit. A pak můžete jet, že jo, 1 až 9 a další číslice a tak dále a zase skončit. Pak tady je podpora pro zlomky a tady je podpora pro ten exponent. No a takhle to postupně můžete projet a dostat jakýkoliv JSON číslo. Tak další věc, která se v JSONu typicky vyskytuje, jsou whitespacy. Tady vlastně můžete používat všechny tyhle whitespacy kdekoliv, kromě teda uvnitř hodnot samozřejmě. A je to v pořádku, ale pozor na to, že když budete kombinovat třeba v jednom souboru, jako je to tady, ono teda tady to není moc vidět, ale jinde snad jo, že někde jsou tabulátory, někde jsou mezery a podobně, tak to řada vývojářů velice špatně nese, zvlášť když je to třeba v jejich repozitářích a podobně. Takže je dobrý dodržovat nějakou štábní kulturu toho JSON souboru, třeba používat jenom tabulátory nebo jenom mezery, ale vlastně tady ta zpráva je taková, že můžete použít whitespacy, jaký chcete, kde chcete. Tak, no a tím se dostáváme k definici JSON hodnoty. Ta JSON hodnota jako taková je teda pojem a ta hodnota může být řetězec, to jsme viděli, může to být číslo, to jsme taky viděli, může to být objekt a pole, to ještě uvidíme, ale pak true, false a null a nic jiného ta JSON hodnota být nemůže. True, false je tedy podpora pro boolovské hodnoty, zase přímo na úrovni JSONu, takže není potřeba jako třeba v případě XML mít ještě schéma, který to jako upřesní, co to je za typ, tady je to přímo na úrovni toho formátu, no a je tady podpora pro null hodnotu přímo JSONu. Takže jak to potom vypadá, můžeme vidět tady. Tak a tím se dostáváme k tomu zbytku, což jsou pole, takže JSON pole vypadá tak, čili tady uspořádaná množina prvků, tak vypadá tak, že je tam hranatá závorka, na konci je druhá hranatá závorka a mezi tím buď nic, anebo je tam nějaká hodnota a když je tam těch hodnot víc, tak jsou oddělený čárkou. A ta hodnota tady je ta JSON hodnota odsaď, to znamená cokoliv z tohohle z toho. Což speciálně znamená, že v JSONu můžeme mít pole, kde ty jednotlivé hodnoty jsou různých typů. Může to samozřejmě potom v nějakých aplikacích dělat trošku nepořádek, nicméně JSON to umožňuje, a nebo samozřejmě klasicky pole stejných typů. No a tím se dostáváme k poslednímu základnímu stavebnímu kameni, a to je JSON objekt, který tedy je uzavřený do složených závorek, takže začíná jednou a končí druhou složenou závorkou, nemusí tam být nic, a nebo tam může být vždycky dvojice jméno a hodnota. To jméno je vždycky string, no a pak je dvojtečka a hodnota může být kterákoliv z těch hodnot, co jsme viděli předtím, takže string, číslo, pole, objekt, null, true, false. No a tyhle těch dvojic, jméno a hodnota, v tom JSON objektu může být víc. Takže příklady vidíme zase tady, klasický JSON objekty, kde tady máme tři dvojice, jméno, hodnota a nic nám nebrání v tom mít ty hodnoty různých JSON typů. Tak, no a to ve zkratce je JSON. Nic víc na úrovni toho formátu jako takového vlastně není. Takže tady na tomhle tom prvním příkladu, který jsme viděli v úvodu, tak vlastně máme demonstrovaný všechno, co takový běžný JSON umožňuje. Jedna věc, na kterou jsem speciálně neupozorňoval, je kořen. Ten kořen v JSONu může být buď objekt, a nebo může být kořen JSONu i pole. Takže můžete mít obojí a pak je potřeba v těch knihovnách se učit takovým JSONům chovat různě, protože jedno je zkrátka uspořádaný, to je to pole, a jedno je neuspořádaný, to je ten objekt a jsou to prostě různý věci. No a tím se dostáváme k těm specifikacím, ve kterých je JSON definován.
Tady je to ta situace trošku divočejší než jindy, ale na druhou stranu zase nic, co byste že už neviděli, že jeden formát má celou řadu specifikací. Tady ten vývoj je daný historicky, takže úplně na začátku byl JSON jenom podkapitola ve specifikaci JavaScriptu toho programovacího jazyka, což je někde tady. No a potom v roce 2001 se ten JSON začal vydělovat jako datový formát a v roce 2006 už vyšlo RFCčko, který právě specifikuje, jak ten formát vypadá. No a co je potom zajímavé, je, že 2013 vyšel standard ECMA 404. Říkali jsme si, že ty ECMA standardy jsou od takový tý evropský standardizační agentury, dejme tomu, která se právě jmenuje ECMA, a která občas kopíruje ty jiný standardy, aby prostě byla i evropská verze standardů. No, takže ten standard v roce 2013 byl trošičku nezávislý na tom 2006, ale jak zase jste viděli, tak ono tam není moc co standardizovat, ten JSON je celkem jednoduchý, ale ty verze těch specifikací byly. No, tak v roce 2014 tady je taková zajímavá situace. Můžete si všimnout, že jsou tady dvě RFIčka, 7158 a 7159 v jednom roce. Proč myslíte, že to asi je? Co se tam tak mohlo změnit, že ten standard byl vydaný jednou a pak hnedka ještě po druhý, ještě k tomu takhle blízko u sebe? Těžko říct. No, v poznámkách k tomu slajdu to samozřejmě napsané je, včetně toho, že si můžete zobrazit nástrojem, který IETF na webu má, tam, kde jsou ty RFCčka, tak si můžete udělat div dvou RFCček a vidět, jaký je ten rozdíl. Tady to jenom ukazuje, jak postupují ty standardizační komise. Tady v tom RFC 7158 totiž se vyskytla chyba. Už potom, co to RFC bylo vydané. A ta chyba spočívala v tom, že v záhlaví toho RFC bylo, že bylo vydané v březnu 2013. Což byla chyba, protože to bylo vydané v březnu 2014. Jenomže tím, že už je to vydaný standard a ten už se prostě nedá jako zrušit ani nic podobného, tak muselo vzniknout RFC 7159, který je identický až na to, že záhlaví má, že vyšlo v březnu 2014. Takže to je taková vtipná záležitost. No a když někde uvidíte odkazy na tyhle specifikace, tak typicky se tam uvádí obě, protože si nikdo nemůže být jistý, kterou z těch specifikací kdo odkáže, když jsou dvě. No a tím pádem se definují obě, nebo odkazují. No a potom v roce 2017 ECMA vydala druhý vydání. Tady právě byla ta novinka, že pokud JSON posíláte po internetu, tak je povinný používat kódování UTF-8. To předtím nebylo, ale od toho roku 2017 už je. No a vyšlo taky RFCčko nový, který definuje JSON a cílem toho RFCčka a toho ECMA 404 druhý vydání bylo, aby to, co definují, tak byl stejný JSON formát. Takže v dnešní době JSON formát je jenom jeden, ale je definovaný dvěma různýma standardama z roku 2017. Tak, fajn. Takže víme, jak JSON vypadá, z čeho se skládá, jak je specifikovaný. No a pak je potřeba si říct, jak se ujistíme, že když napíšeme nějaký JSON nebo vidíme někde nějaký JSON, takže je opravdu správně, no, z pohledu syntaxe. A to jsme u různých nástrojů, který kontrolují syntaxi. Na webu jsou i nějaký zdarma, který celkem fungují. Jeden je JSON Lint, další je nějaký JSON formátor a podobně. Všechny vám umožňují nahrát JSON a zkontrolovat si syntaxi. Velice doporučuji, nebo spíš vyžaduju, aby až budete v domácích úkolech pracovat s JSONem, tak abyste si, nebo s kterýmkoliv jiným formátem, tak předtím, než to odevzdáte, zkontrolujte, že to je syntakticky v pořádku nějakým nástrojem zdarma. Protože není zašívané, než když odevzdáte úkol, já na to koukám, není to ani syntakticky správně, že? Tak. Takže to máme JSON, syntaxi, specifikaci, validaci, z hlediska ale syntaktické správnosti. Pojďme se ještě na chvíli podívat na to, co se s JSONem tak dá dělat, kde se typicky vyskytuje. Tak jedno takový typický použití JSONu je na webový APIčka. Takže když na webu máte nějaký aplikace, které jsou přístupné přes API, tak to API typicky používá JSON. A tady vidíme API GitHubu, a kde tady nějaký seznam komitů a podobně. Když chcete s GitHubem pracovat, tak to APIčko bude vypadat takhle, bude to nějaký JSON. Další příklad jsou český datový standardy nebo datový standardy pro otevřený data.
kterým se říká otevřený formální normy, je to i pojem v legislativě. Dával jsem vám to i jako příklad toho, jak může vypadat dokumentace nějaký datový sady, konceptuální model, dokumentace a tak dále. No a tam právě příklady uvidíte, že jsou v JSONu. Tady ve skutečnosti se jedná o JSON LD, což je jedna z ADF serializací, o kterých jsme se ještě nebavili a dneska se o ní bavit budeme. Nicméně můžete vidět, že to vypadá jako celkem běžný JSON. Tak, jedna věc, kterou si vyzkoušíme na cvičení, je, že ten JSON lze i jednoduše zpracovat. Samozřejmě primární případ užití pro JSON je, že v JavaScriptu, ale dneska už i v jiných programovacích jazycích vezmete ten soubor, nahrajete ho jako objektový model a pak s ním nějak pracujete, jak vám ten programovací jazyk dovoluje. Ale není to jediný způsob, jak s JSONem pracovat. Existuje i takový tool, JQ, který se dá použít právě na jednoduchý dotazování a transformace nad JSONem. Takže tady máme zdrojový data v JSONu, tady máme ten JQ příkaz a probereme to na cvičení, co přesně to znamená. Tady se vybere prostě první prvek v poli a pak se zkonstruuje jiný JSON, kde se používají data z toho původního JSONu a tohle je výsledek. Takže vlastně jednoduše si můžete dělat takový jednoduchý JSON transformace. Tady tenhle ten nástroj má i online verzi zase, takže nemusíte ani nic instalovat a můžete si zkoušet transformovat JSONy online. Co dál se s JSONy dělá? Možná jste už někdy přišli do styku s takovýhlema aplikacema, typicky se používají na nějakém serveru. CouchDB je dokumentová databáze, která vám umožňuje ukládat JSON dokumenty a pak je zase vlastně získávat zpátky. No a Solr je indexovací nástroj, který taky hodně pracuje s JSONem a umožňuje vám ty vnitřky toho JSONu zaindexovat a pak se nad tím dotazovat svým dotazovacím jazykem. Takže to je pár případů užití JSONu. Ten JSON jako takový jste si mohli všimnout, že má jeden kořen a to je buď to, že to je objekt kořenový nebo kořenový pole. To ale ne vždycky musí vyhovovat. Například zase představte si, že máte nějaký velký soubor, který třeba představuje nějaký log nebo něco podobného. No a vlastně, abyste s tím souborem takhle mohli pracovat, tak typicky musíte načíst do paměti. A když je velký, tak se vám to nevejde a pracuje se s tím špatně. A jedna taková menší úprava toho JSON formátu se jmenuje JSON Lines a je to něco mezi JSONem a CZčkem. V podstatě jde o to, že je to definice jako jednoho souboru, kde na každém řádku je validní JSON, ale na každém řádku samostatně. To znamená, že tenhle ten řádek je validní JSON, další řádek je taky validní JSON, no a ten případ užití pro JSON Lines je, že se zpracovává řádek po řádku. Každý řádek můžete nahrát jako JSON, něco s tím udělat a jít na další řádek. Takže je to taková alternativa k CZčku, k tabulkovým datům, ale umožňuje vám vlastně reprezentovat to, co umožňuje JSON, takže trošku nějaký zanořování, pole, objekty, čísla, boolovské hodnoty a tak dále, což je víc, než co vám umožňuje CZčko. Tak, další věc. Minule jsme se bavili o XSLTčku a říkali jsme, že jo, jsou tam ty tři velké verze a v té třetí verzi je něco zajímavého, co ale nebudeme probírat. Jedna z těch zajímavých věcí je, že se pomocí XSLTčka dá zpracovávat i JSON. A to jak? Je ukázaný tady. Je tam zadefinovaná funkce JSON to XML, takže je to takový ten klasický přístup. Když chci zpracovat něco jiného, tak se to nejdřív převedu na to, co už zpracovat umím a to nějak zpracuju. Takhle vypadá převod JSONu do XML-ka. V JSONu, že máme objekty, pole a potom dvojice, název a nějaká hodnota. No a to se dá jedna ku jedný přeložit do XML-ka. Takže tady v tom XML-ku máme vlastně elementy, které reprezentují ty typy těch hodnot. Jediné, co možná je trošku divný, je, že objektu se říká map. Takže tady v tom XML-ku vidíte map, ale je to objekt. No a pak je tady string a v atributu key je vždycky název té hodnoty a obsahem toho elementu je ta hodnota, která v tom JSONu je. No a takhle vlastně máte jedna ku jedný přeložený JSON do XML-ka. V tom XML-ku si to můžete zpracovat XSLTčkem, jak chcete a můžete vyprodukovat třeba zase nějaký jiný JSON. V tom XSLT je i opačná funkce, která z XML, který má ten tvar, vyprodukuje zpátky JSON. Takže možná taková zajímavost,
že ty dva světy se překlenuly v té verzi 3.0 XSLT. Další věc, co s JSONem lze dělat, je ukazovat si dovnitř toho souboru na jednotlivý třeba hodnoty. Stejně jako jsme měli v XML-ku XPath, tak tady to je něco podobného, ale mnohem, mnohem jednoduššího. Jmenuje se to JSON Pointer a opravdu to slouží jenom k tomu, že máte něco, co vypadá v podstatě jako cesta a ono vám to ukazuje dovnitř toho JSON souboru. A je proto nějaký standard, který říká, jak ta cesta má vypadat. Takže tady máme náš vzorový JSON, jsou to nějaké vzdálenosti mezi městama v kilometrech. No a tady máme ty JSON pointery a na co to v tomhle stromečku ukazuje. Tak když dáme lomeno up to date, to je asi nějaký, ne, je to tady, dobrý. Lomeno up to date, tak lomeno znamená kořen a up to date najde tohle a ukazuje to na tu hodnotu, takže mi to vrátí true. Když dám cities London, tak jdu cities London a vrátí mi toto pole se všem se uvnitř. Když dám cities Brussels, v poli můžu podle pořadí těch, prvků toho pole, takže když dám Brussels, to je tady, nultej prvek, to je tady ten první, a potom lomeno tu, tak dostanu Londýn. Takže takhle můžu dovnitř kterýhokoliv JSON souboru udělat pointer. No a vidíte, že ten pointer vypadá v podstatě jako cesta, kterou klidně můžu dát do URL. Takže co se s tím JSON pointerem dělá, je, že dáte URL JSON souboru a za to URL toho JSON souboru můžete potom dávat další takovouhle cestu a dostanete vlastně JSON pointer až na konkrétní hodnotu v konkrétním souboru. Tak. Takhle teda ještě za kříž, aby to bylo jakoby ne součástí toho URL, ale parametr nějaký aplikace, co umí ten JSON pointer. Jsou tady dvě věci, které by vás mohly zarazit, až někde ten JSON pointer uvidíte, a to jsou escapy. Jsou jenom dva a vypadají takhle. Když by v té cestě někde bylo lomítko třeba v nějakém názvu hodnoty, což může být z hlediska JSONu, tak je to escapovaný jako tilda 1. Pokud by v té cestě byla tilda, tak ta je escapovaná jako tilda 0. No a to je všechno. Takže takovýmhle způsobem můžete udělat pointer kamkoliv dovnitř JSON souboru. Tak jo, takže to je JSON jakožto datový formát, jeho syntaxe a nějaký základní použití. No a nás samozřejmě bude zajímat, jak se dají reprezentovat v JSONu data a jak tedy udělat i datový schéma, vůči kterým lze třeba data validovat a který bude ty data nějakým způsobem třeba i vysvětlovat. Stejně jako jsme měli XML schéma pro XML. Tak mějme takovýhle JSON soubor. Takže máme tam nějaký product ID, product name, price a nějaký tagy. Teďka by nás mohly zajímat dvě věci. Například by nás mohlo zajímat, co přesně je to product ID, jakých může nabývat hodnot, co přesně je ten product name, co přesně je ta cena, jakých může nabývat hodnot a tak dále a tak dále. A my to vlastně na úrovni toho JSONu nějak nevidíme, nemáme. Potřebujeme to tam dodat, no a to tam můžeme dodat právě ve formě JSON schématu. Takže JSON schéma jako takový plní dvě hlavní funkce. Funkce anotace, to znamená, že vysvětlování existujících dat, tím, že se tam přidají nějaké popisky různých objektů, klíčů a hodnot a podobně, takže může anotovat. No a taky validovat, takže aby jsme mohli předepsat, co v tom JSON dokumentu musí být, co tam nemůže být, jaký může být hodnoty a tak dále, to se známe z XML schématu. A to je validační funkce JSON schématu. To JSON schéma ještě není žádný standard. Je to ale něco, co všichni, co pracují s daty v JSONu a chtějí dělat schéma, tak co používají, ale není to vydaný žádnou autoritou a je vlastně už od roku 2009 x různých verzí, draftů, té specifikace, jak by mohla vypadat, až jedno bude, ale ještě není ani jedna verze dokončená. Nicméně my budeme s tím JSON schématem pracovat, uvidíte, že to není, že by to bylo nějaký úplně nepoužitelný nebo tak, naopak, použitelný to je. A to, co se tam mění, tak už jsou jenom detaily, takže to vydání nějaký konkrétní specifikace se dá celkem očekávat v blízké budoucnosti, dejme tomu. No a
Kdyby vám do budoucna s JSON schématem cokoliv nebylo jasný, existuje tahle online kniha Understanding JSON schéma a všechny vlastně věci, co potřebujete a v JSON schématu jsou, tak jsou tam vysvětlené na příkladech a tak dále. I některé ty příklady, které tady budu ukazovat, tak jsou právě z téhle online knihy. Tak, tady zprávo nahoře vidíme příklad takového JSON schématu. Je to zase JSON soubor. No a vidíme tady nějaký klíče, který začínají dolarem. Ty, co začínají dolarem, tak jsou vlastně klíčové slova toho jazyka JSON schéma. Dolar schéma nám určuje verzi toho JSON schématu, tý specifikace JSON schématu, která bude použitá v tom konkrétním schématu. Takže tady třeba to říká, že tohle jsou konkrétní schéma, je podle verze specifikace 2020.12. Pak je tam ID. To ID je prostě URL, kde visí nějaký JSON schéma, teda tohle jsou konkrétní, který zrovna definujeme. Takže to je URL dokumentu na webu s tímhle s tím schématem. No a pak už tam můžeme vidět věci jako název, popis. To jsou ty anotační vlastnosti, které se používají pro popis toho, o čem to schéma je, o čem je třeba konkrétně ten objekt a podobně. A pak tam taky vidíme věci jako type, object, to budou validační klíčové slova. Ty validační klíčové slova právě jsou ty, co souvisí s validací. Například, že chceme říct, že kořenem nějakého JSON souboru bude objekt, tak to používáme pro validaci. To už není anotace, že bychom jenom přidávali nějaké popisky, ale opravdu budeme vyžadovat, aby ten kořen byl objekt, ne třeba pole, a tím pádem to už je validace. No a budeme mít tedy ten náš JSON, kde máme product ID, product name, cenu a nějaký tagy. A budeme mít takovýhle schéma. No a pokud použijeme validátor, tak se dozvíme, že vůči tomuhle tomu schématu tenhle ten konkrétní JSON je validní. Proč? No tak ono to schéma potom JSON toho moc nechce. Vlastně chce jenom právě, aby kořenem byl objekt. Už jsme se bavili tedy o tom, že ty klíče, co začínají dolarem, tak to jsou takzvaný klíčový slova schématu. Title a description, to jsou anotace, takže popisný texty, tam můžete dát, co chcete a popsat ty objekty, které se vám v tom JSON vyskytují. No a type je příklad validačního klíčového slova, který se dá použít právě pro validaci. Pokud bychom udělali takovouhle menší změnu, že v těch datech nebude kořen objekt, ale bude to pole, tak to už vůči tomhle tomu schématu validní nebude, protože to schéma říká, že kořenem musí být objekt, nikoli v pole. Tady, kdyby jsme dali, že kořenem bude pole, tak to zase validní bude. Tak, vrátíme se zase k našemu JSON souboru. A zkusíme tedy postupně přidávat nebo vytvářet schéma, který bude validovat to, co v tom souboru máme. Takže doteď jsme pracovali až pocať s tím type object a teď, co jsme přidali, je klíč properties, který říká, jaké názvy hodnot můžou být v tom daném objektu. Že objekt je seznam dvojic název a hodnota, takže properties nám říkají ty názvy těch hodnot, které tam můžou být, a potom ty jejich definice říkají, co za hodnotu to musí být. Tady v tom případě jsme řekli, nebo definovali jenom product ID, takže říkáme, ano, pokud je tam product ID, tak tohle je jeho popis, to je vždycky čitelný text, a ten typ toho product ID je integer. To se dostáváme k tomu, že JSON schéma má sadu datových typů, který se dají použít právě tady, takže můžeme říct, že něco má být číslo, něco má být desetinný číslo, něco má být řetězec a podobně. No a krom toho, ještě můžeme vlastně v definici těch properties, ne, to jsme úrovně víc, v definici toho objektu, můžeme říct, že ten objekt má sadu povinných položek. To je ten klíč required, no a hodnotové pole, kde budou ty jednotlivé názvy těch položek, které jsou povinný pro ten daný objekt. Takže pokud máme takovýhle schéma, a tady bych teďka to product ID v JSONu vůbec neměl, tak ten JSON validní nebude, protože to product ID je povinný. Kdyby to product ID byl řetězec, tak to taky validní nebude, protože product ID je povinný, a když product ID máme, tak jeho typ má být integer.
Ty properties a required zase slouží k validaci, takže to jsou validační klíčové slova. Tak přidáme si další věc, to je product name. No a tady řekneme, že to má být řetězec a přidáme ho do required. Takže teďka už víme, že každý takovýhle produkt musí mít jak product ID, tak product name. Product ID musí být číslo, product name musí být řetězec. Tak, přidáme cenu a cena je číslo. No a pro čísla JSON schéma má zase speciální podporu pro to, co můžeme u čísel validovat. Samozřejmě jedna věc je, že řekneme ano, je to číslo. Další věc je, že můžeme říct, že to číslo může být minimálně něco, maximálně něco jiného, a to buď ne včetně, anebo včetně. Čili tohle je ne včetně, tohle je včetně a exkluziv je ne včetně. Čili otevřený nebo uzavřený interval. No a pak, to je taková zvláštnost, tady v JSON schématu, že můžete říct, že číslo musí být násobek nějakého jiného čísla. V JSON schématu to zkrátka je a přijde mi takový trošku náhodný, že zrovna násobky tam takhle mají podporu, ale nicméně to tam je. Takže kdybyste chtěli říct, že cena má být násobek 3, tak můžete. No, takže to byly čísla. Další věc, co v JSON schématu je podpora pro validaci polí. Proč to takhle zmiňuji? Protože na to pole můžete koukat vlastně dvěma způsoby. Buď to na pole můžete koukat jako na seznam položek stejného typu a pak řeknete fajn, tohle je pole položek nějakého typu a každá ta položka musí něco splňovat. To je takový ten přirozený pohled. A to je to, co vlastně děláme tady. Takže my řekneme, že třeba tags jsou typu pole a to pole má items, jednotlivé položky a u těch items akorát říkáme, že to jsou stringy. Tak takhle máme pole stringu a musí tam být aspoň jeden a musí být unikátní. A tady zase vidíte, co ještě dalšího lze specifikovat pro tenhle ten typ tý validace. Tomu se říká list validation, takže máme opravdu pole položek stejného typu. Ale to je jenom jeden pohled na věc, jeden pohled na JSON pole. Ten druhý pohled na JSON pole je takzvaná tuple validation, jakože to je entice. Znamená, není to seznam položek stejného typu, ale je to entice, kde víme, která položka je první, která je druhá, která je třetí, která je čtvrtá a my chceme říct, první položka musí být číslo, druhá položka musí být řetězec, třetí položka musí být taky řetězec a čtvrtá položka musí být taky řetězec. To je trošku jiný pohled na věc, že? Protože neříkáme, že to jsou čtyři položky, které jsou všechny stejné, ale naopak říkáme, že první položka musí být nějaká druhá, jiná a tak dále. Takže to je tuple validation. No a to vypadá takhle. V tom items bude teďka pole a v tom poli budou za sebou ty definice těch jednotlivých položek, tak jak se budou vyskytovat v té instanci. Takže tady říkáme, první položka musí být číslo, druhá položka musí být řetězec, třetí položka musí být řetězec, ale, a tady vidíme novou věc, musí to být řetězec tady z tohoto výčtu. A čtvrtý pole zase řetězec z nějakého jiného výčtu. A definujeme tady vlastně adresu, která má nějaké položky. No a pojďme se teda podívat, jak pomocí tohle z toho validujeme tady ty jednotlivé instance. Ta první instance je v pořádku, protože tohle je číslo, tohle je řetězec z toho výčtu a tohle je taky řetězec z toho výčtu. Takže to je v pořádku. Ten druhý v pořádku není. Proč? No, tohle je číslo, tohle je řetězec, ale drive není v tom výčtu povolený hodnot, takže tady ta třetí položka tu validaci pokazí. Tohle se taky není v pořádku, protože první položka v seznamu není číslo, je to nějaký řetězec. Tady tohle v pořádku je, protože u té tuple validation nám nevadí, pokud tam v instanci těch položek toho pole není tolik, kolik máme definováno ve schématu. Takže tady vidíme, že tohle je číslo v pořádku, tohle je řetězec v pořádku a street je jeden z toho výčtu, takže dobrý. Tady bychom sice mohli mít ještě jednu položku, ale nemáme, je to taky v pořádku. No a tady poslední vlastně ukázka zase opačného problému, že tam těch položek máme víc, než kolik máme v seznamu, ale to je taky v pořádku. Takže stačí, že to je číslo, řetězec, tady to je z výčtu, tady to je z výčtu a pak je tam něco navíc. Ale to nám v tomhle případě nevadí. Ale když řekneme v tomhle typu validace, že additional items je false, tak říkáme, že vlastně nepodporujeme žádný další položky než ty, co jsou tady. A tím pádem tady ten poslední příklad přestane být validní. Ale to additional items má ve skutečnosti trošku sofistikovanější funkci. My v tom additional items můžeme dát schéma všech dalších položek, které se tam vyskytují.
To, že tam bylo false, tak jenom říkalo, že žádný další položky tam mít nemůžou. Ale pokud je tam cokoliv jiného, tak to cokoliv jiného je schéma všech dalších položek. Tady říkáme, že všechny další položky musí být string, což tady to splňuje, ten poslední příklad, a tím pádem jsme zase validní. Pokud bychom řekli, že to má být typu number, tak to validní zase nebude, protože tady máme string. Tak to je tuple validation, takže druhý způsob, vlastně, nebo druhý pohled na validaci polí v JSON. No a tím se dostáváme k JSON objektům a k tomu faktu, že tedy JSON objekt je JSON hodnota jako každá jiná a tím pádem tam, kde může být JSON hodnota, tak tam může být nejenom ta jednoduchá hodnota, ale i pole nebo objekt. Takže tady přidáme nějaké rozměry, což bude objekt, který má dílku, šířku, výšku. No a zadefinujeme si to zase ve schématu jako hodnotu dimensions typu objekt. No a zase může mít properties, to znamená, co je tam za dvojice jméno a hodnota. A může tam být požadováno, takže tady všechny tři. Tak, tímhle způsobem jsme už schopni vlastně popsat libovolný JSON formát. Ale není to všechno, co nám JSON schéma umožňuje. Takovýmhle způsobem totiž by se nám stalo, že to JSON schéma bude obrovské. A kdyby jsme třeba měli dva formáty, které spolu něco sdílí, nějakou část, tak bychom proto ještě neměli podporu. Takže tu si teďka zavedeme. A tady budeme mít teďka schéma, kde to ID je geographical location, takže budeme mít schéma pro nějaké umístění. No a tady zkrátka říkáme, že máme šířku, dílku a že obě jsou povinné a obě jsou čísla v nějakém rozmezí. Takže tohle je schéma pro geografické umístění, které někde visí. No a teďka budeme mít zase ty naše produkty a ty naše produkty budou mít nově položku warehouse location, takže umístění nějakého skladiště. No a tady právě uvidíme novou věc a to je, že se můžeme odkázat na externí schéma, které nám definuje to schéma té dané položky pomocí $ref. No a pomocí toho ref se právě odkážeme na to schéma, které jsme si definovali někde jinde a vystavili. A je to vlastně úplně to samé, jako kdyby jsme tohle schéma dali sem na to místo, kde je ten ref. A potom tedy budeme mít instanci, což je tady ten produkt, který má to, co měl doteď, ale navíc má to warehouse location. No a tady se tedy odkazujeme na to warehouse location schéma, které vypadá tímhle způsobem a zase můžeme validovat, že to je správně, ty jednotlivé položky. Tak, další taková skupina toho, co v JSON schématu můžeme validovat, jsou řetězce. Takže například můžeme validovat, že řetězec má nějakou dílku mezi dvěma a třema, tak pak ta validace dopadne dle očekávání. Můžeme validovat, že ten řetězec odpovídá nějakému regulárnímu výrazu. To už jsme viděli u XML schématu, kde jsme chtěli na cvičení, aby ID nějaké firmy bylo 8 čísel. Na cvičení k JSONu to budeme chtít zas. A je tady podpora zase pro regulární výrazy. Takže takhle to můžeme definovat. Tady je tedy například nějaké telefonní číslo, a nicméně regulární výrazy nejsou úplně předmětem tohoto kurzu, takže se odvolám na to, že regulární výrazy už neznáte. No, je tady ještě jedna věc, o které je potřeba se pobavit, a to jsou formáty. Totiž formát z hlediska JSON schématu je něco jiného než datový typ. Datový typ je to, co máme na úrovni specifikace JSON. Tam je řetězec, číslo, true, false, null a objekt a pole. A to je všechno. Nic jiného tam není. Ale nám by se samozřejmě hodilo moct validovat i něco víc, například datumy, časy a tak, jak jsme zvyklí z XML schématu. No a k tomu slouží formáty. Ty formáty jsou všechny jakoby specifické formáty pro řetězec. Protože všechny tyhle ty formáty, když si je tak prolítnete, tak to jsou řetězce, které splňují něco dalšího. Takže na úrovni JSON datového formátu je to řetězec, string, typ, ale má ještě specifikovaný formát, jako například IRI. A můžete říct, že hodnotou nějakého řetězce je IRI. Pokud ten daný JSON schéma validátor proto má podporu, tak vám například řekne, že nějaký datum nebo čas není správného formátu. Tak. Tyhle ty všechny věci se dají kombinovat. Takže tady máme typ turistického cíle, což je řetězec, ale víme, že to je IRI.
Navíc to IRI musí splňovat tady ten regulární výraz, takže to musí být IRI s nějakým konkrétním, na nějaký konkrétní doméně, s konkrétní cestou. A ještě schéma nám přímo umožňuje dávat příklady těch hodnot, které jsou validní. Takže tady v examples máme takovýhle IRI, který odpovídá tomu vzoru. Je to IRI, je to řetězec a je to příklad toho, co za hodnotu může mít typ turistického cíle třeba. Tak zbývá nám boolovský typ true false. Tady není moc co řešit. Viděli jsme, že to je jeden z těch základních typů JSON hodnot. A typ null. Takže můžeme říct, že nějaká hodnota v JSONu musí být vždycky null. A potom, když je null, tak je to v pořádku. Tak, a tím jsme také ty základy, co se dá validovat, celkem prošli. Ale JSON schématu to je zase ještě trošku víc. JSON schéma nám umožňuje ty jednotlivý schémata, který už jsme definovali, kombinovat. A to jedním z těch způsobů. Můžeme, vždycky máme sadu schémat, JSON schémat, a my můžeme říct, že ta daná instance má být validní vůči kterémukoliv, všem, jednomu anebo žádnému z těch schémat, která jsou v té kolekci. Takže třeba tady máme schéma, která nám umožní mít jako hodnotu řetězec nebo číslo. Tady buď řetězec délky do pěti, anebo číslo, které je aspoň nula. A tady cokoliv, co není řetězec. Takže takovýmhle způsobem lze ty jednotlivá schémata ještě kombinovat. No a k čemu taková kombinace schémat může například sloužit? No, vemte si, že máte třeba nějaký datový standard, který definuje JSON schéma. A vy byste tam chtěli přidat nějaké své položky. Ale tak to můžete, protože JSON schéma funguje tak, že to, co je ve schématu napsané, tak pokud v instanci se najde, tak se zvaliduje. Pokud se v té instanci nenajde a není tam nějaké omezení, že tam musí jít minimálně x položek a podobně, tak se zkrátka nezvaliduje. Takže vy si do svý JSON instance můžete klidně přidávat položky, které v JSON schématu nejsou pokryté. Ale co když vy chcete přidat položky do toho JSON schématu, ale chcete si je taky validovat, ty své položky navíc. To už pomocí nějakého standardního JSON schématu nejde. No ale tady právě se dá využít ty kombinace JSON schémat, protože mějme tady takovýhle JSON, kde je nějaká adresa, že? Takže ulice, město, stát a máme existující schéma, který tu ulici validuje. Takže je to objekt, kde jsou tyhle tři vlastnosti, ulice, město a stát. A já si tam chci něco přidat. Já si tam přidám typ té adresy, jestli je to business nebo residential adresa, a chci to taky validovat, že to bude jedna z těchto dvou a žádná jiná. No tak do té instance si to přidám, jasně to můžu. No a na úrovni toho schématu použiju právě té kombinace schémat all of, protože řeknu, že ta instance musí odpovídat jak tomu původnímu schématu, který ale validuje jenom ty tři položky, tak nějakému novému schématu, který já si ale právě teď definuju. Který například definuju nějakým enumem a podobně, ale může tam být samozřejmě libovolný schéma. No a tímhle způsobem já dosáhnu toho, že ta moje instance se validuje jak podle toho původního schématu, tak ty rozšířené položky podle mýho schématu. No a úplně poslední věc, co si u JSON schématu řekneme, je, že JSON schéma obsahuje jistou podporu i pro netextový data přímo v tom JSON souboru. My totiž můžeme říct, že obsah nějaké hodnoty je něco, co odpovídá nějakému media typu a případně, že je to nějak zakódovaný, třeba base 64, což nám umožní libovolný binární soubor dát do JSONu jako hodnotu. Čili pak můžeme mít na úrovni schématu typ string, který má content media type text HTML a uvnitř je HTML. A případně tam může být třeba obrázek, který je zakodovaný pomocí Base 64 a pak je tam opravdu takhle v tom JSON obrázek. Když už máme JSON schéma a víme, co umí, tak samozřejmě potřebujeme nějaký validátor. A těch validátorů je celá řada pro různé jazyky, je opravdu z čeho vybírat. Jeden takový, který mám celkem vyzkoušený, je JSON schéma validátor.net, kam vlevo dáte schéma, vpravo dáte instanci a ono vám to řekne, jestli ta instance je nebo není validní vůči tomu schématu. S tím, jak jsem vám říkal, ale že JSON schéma funguje, že typický schéma funguje tak, že to, co se v instanci najde a odpovídá něčemu ve schématu, tak to se zvaliduje,
ale pokud v té instanci je něco navíc, tak to se nevaliduje. Tak u toho si dávejte pozor, že až budete dělat své JSON schéma, takže vám opravdu funguje. Zkuste si to vždycky rozbít, tu instanci, jestli se vám tady detekuje, že ta instance je rozbitá. Takže pokud ne, tak můžete mít jaksi tady zelenou fajfku, ale stejně ta schéma nemusí vůbec odpovídat tomu, co máte v té instanci. Taková typická věc, kterou totiž JSON schéma neodhalí, pokud daná položka není povinná, tak i když v té položce uděláte překlep. Protože tím pádem se z toho stane jiná položka, která není pokrytá tím schématem a tím pádem je to validní, ale ve skutečnosti to validní není. Takže dávejte pozor na tohle a podle toho, jaký máte že ve svých konceptuálních modelech multiplicity, tak taky nastavujte to, které položky jsou povinné a které ne, například. Tak, takže to byl JSON a JSON schéma. To byla ta část, která se teda týká čistě reprezentace dat v tom datovém formátu JSON a validace takových dat. Ale ohledně JSONu si potřebujeme říct ještě jednu technologii, a to je JSON-LD. Vzpomeňte si, že jsme začínali tenhle ten předmět tím, že jsme si říkali o ADF-ku, což byl grafový datový model pro propojená data, linked data. No a JSON-LD je právě JSON pro linked data a je to JSONovská serializace ADF datového modelu. Takže tak, jak jste doteď třeba pracovali s ADF Turtle, tak JSON-LD je další z těchto standardních formátů pro reprezentaci ADF. Proč ho tady ale takhle speciálně uvádím a půjdeme v tom popisu celkem do detailu, tak je proto, že je to teďka aktuální trend na webu. Pokud chcete publikovat propojený data a zároveň chcete podpořit vývojáře, který propojený data neumí a umí ale JSON, protože typický webový vývojář umí JSON, tak JSON-LD je ta cesta, jak uspokojit oba ty tábory. Totiž takový JSON-LD soubor může vypadat takovýmhle způsobem. Tady je nějaká vizitka nějakého člověka, je tam jeho homepage a jeho obrázek. Tak takhle by si takovou vizitku představoval webový vývojář, který je zvyklý na JSON. Ale když byste chtěli na tyhle ty data se dívat jako na propojený data, to znamená mít predikáty a třídy a jejich definice a vědět, co přesně znamená, a případně mít nějaký persistentní, jednoznačný, globální, unikátní identifikátory i rýčka, že jo, pro třeba tady toho člověka, tak to v obyčejném JSONu nemáte. Tam prostě máte tyhle tři hodnoty a to je celý. Když tohle to všechno chcete, tak bez JSON-LD byste řekli, no dobře, tak vedle toho JSONu bude ještě třeba ADF Turtle a tomu prostě tenhle ten JSONový vývojář nebude rozumět. To není úplně šikovný. A JSON-LD je právě tedy způsob, jak uspokojit oba ty tábory. Totiž do toho JSON souboru, do toho běžného, se přidá něco, čemu se říká JSON-LD kontext. A ten kontext není nic jiného, než mapování z toho běžného JSON souboru do světa propojených dat. Tam se řekne, že třeba name odpovídá ve skutečnosti predikátu schema.org/name, že homepage odpovídá predikátu schema.org/url a image odpovídá predikátu schema.org/image. Tímhle tím způsobem ten kontext nám umožňuje namapovat běžný JSON tak, že když použijeme standardní ADF knihovnu, tak nám umožní na tenhle ten celý soubor se dívat jako na běžná ADF data. No, například to převést do ADF Turtle a tak dále, ale i se dotazovat Sparklem a podobné věci. No a teď se teda potřebujeme podívat na to, co všechno se v tom kontextu dá definovat, aby jsme dosáhli nějakého rozumného mapování právě do ADF. No a ten... Když ten JSON-LD takhle máme, tak běžný JSON vývojář může zapomenout na to, co vidí v té hodnotě kontext, to prostě na to nebude koukat, no a vidí běžný JSON a pracuje s JSONem tak, jak je zvyklý. ADF vývojář vezme tohle z toho celé, načte to svojí knihovnou a vidí ADF, nemusí ho zajímat JSON. Takže takhle tím způsobem jsou uspokojeny oba tábory. No a kdykoliv v JSON-LD souboru uvidíte něco, co začíná zavináčem, tak je to právě klíčové slovo jazyka JSON-LD. JSON-LD má teďka aktuální verzi 1.1 už z roku 2020 a pomalu se začíná ta verze 1.1 dostávat i do implementací.
Až budete vy s JSON-LD pracovat, tak doporučuji tady web JSON-LD Playground. Tam dáte svůj JSON-LD soubor a uvidíte ho v serializaci N3+, což je zase jedna z těch RDF serializací. Převádět JSON do RDF je jenom jeden z těch případů užití JSON-LD. Další případ užití je, že i jedny data v JSONu můžou být reprezentovaný v různých formátech z hlediska JSONu. Může jít o různý styly zanoření a podobně. A i mezi nimi umožňuje právě JSON-LD vlastně automaticky transformovat data. Tak, no a pomalu teda pojďme rozšířit, co víme o tom JSON-LD mapování. Tak, první věc, kterou jsme měli v tom základním případu, byla vlastně přidání identifikátoru tomu člověku, jehož vizitka to byla. Tak k tomu přidání identifikátoru slouží zavináč ID. Tam můžete říct, že ten JSON objekt vlastně popisuje něco, co má tohle konkrétní IRI. Vpravo vždycky uvidíme graficky znázorněný RDF graf, který ten JSON-LD soubor tady vlevo reprezentuje. Takže tady vidíme, že máme tohle jako subjekt, tohle IRIčko, pak tady máme predikát schema.org/name, to je definovaný tady v kontextu, no a hodnotou je ten JSON řetězec, který jsme měli v tom obyčejném JSONu. Tak, další základ, nebo základní věc, kterou potřebujeme říct o tom JSON objektu, je, jakého je typu. O každé věci v RDFku vždycky chceme říct, jakého je typu, no a v JSON-LD je proto speciální podpora v podobě klíče zavináč type, který obsahuje IRI třídy, která reprezentuje ten typ té dané věci toho JSON objektu. Takže tady máme typ restaurace a víme tedy, že máme tohle ten subjekt, který je typu restaurace. Těch typů může být víc, může nějaká věc být třeba restaurace a taky pivovar. No a tady si ukazujeme rovnou ještě první nebo další takovou funkci, kterou může kontext mít. A to je vlastně pojmenování IRIček nějakými kratšími jmény. Takže tady, protože jsme ty typy specifikovali pomocí IRIčka pro restaurace a IRIčka pro pivovar, tak to by mohlo z hlediska JSON vývojáře být příliš komplikované, příliš dlouhé, protože JSON vývojář tam chce prostě vidět restauranta nebo brewery. Tak mu to umožníme a to mapování zase schováme do kontextu. Takže řekneme, že restaurant je tohle IRI a brewery je tohle IRI, no a pak v tom typu už používáme jenom tyhle ty přejmenované hodnoty. A znamená to pořád to samé. Znamená to, že budeme mít nějaký RDF zdroj s tímhle s tím IRI a protože je tady to type, tak tam budou dva predikáty RDF type a tohle to budou ty třídy. Tak další vlastně způsob, jak zpříjemnit práci tím JSON vývojářům, je umožnit mít relativní IRI. Tak to už známe, k tomu potřebujeme vždycky zadefinovat ten základ, jo? A pak všechny IRI jsou relativní vůči tomhle tom základu, pokud to jsou relativní IRI. Tak i stejně to funguje v JSON-LD, v kontextu se zadefinuje base, a pak všechny IRI jsou relativní vůči tomu base. Zrovna tak můžeme říct, že všechny pojmy v tom daném JSONu jsou z jednoho slovníku, pomocí zavináč lookup. No ale tady tohle to má jeden takový problém, jo? Tak jak jsme si už říkali, že se RDF slovníky používají, že se vlastně zkombinuje celá řada RDF slovníků a ty nám pokryjou naše data, tak tohle je použitelný vlastně jenom v případě, že máme jeden slovník, který pokrývá všechno. No a takový slovník je jenom jeden a to je schema.org, takže tady to je dost takový speciální použití, že řekneme, že používáme schema.org a potom tady tyhle ty obyčejný jména se stanou IRIčkama schema.org/a. Tady restaurant a tady name. Takže to lookup se zase tolik nepoužívá. Pokud se samozřejmě nebavíme o embedovaném JSON-LD v nějaké webové stránce, který se používá pro zlepšení nebo pro pomoc třeba Google, že jo, při vyhledávání nebo indexaci obsahu dané stránky. Tam se používá taky JSON-LD právě s tím schema.org, který se dá přímo embedovat do stránky. Tak, pak můžeme mít situaci, která je trošku obrácená nebo neintuitivní, a to je, že v tom JSON souboru máme něco, co v
RDF verzi těch dat vlastně vůbec nechceme. V takovém případě můžeme v kontextu říct, že nějaký název hodnoty je definovaný jako null a tím pádem v tom JSONu vidět je, ale když to načtu jako RDF, tak to RDF už ta hodnota vidět nějak nebude. Takže to je podpora pro to, že chci vlastně nějaký JSON klíč úplně vyhodit z toho procesu mapování do RDF. Tak, další věc, která v JSON-LD je, jsou kompaktní iry. Je to zase stejný princip, jako v RDF Turtle byly prefixy a v RDF XML byly XML namespacy, tak je to zase způsob, jak zkrátit iry, ale s tím, že je zachováno, které iry to je. Ta syntaxe je taková, že vy prostě řeknete, že stejně jako jsme pojmenovávali ty typy, restaurant a brewery, tak vy pojmenujete tady třeba fouf, tímhle s tím iry, no ale potom, když kdekoliv je očekávané iry, tak vy můžete použít ten prefix dvojtečka a jméno a ten JSON-LD procesor bude vědět, že tohle je kompaktní iry a tím pádem má použít tu definici toho prefixu k tomu, aby zkonstruoval to plné iry. Tak. Takže takhle bychom mohli definovat iríčka subjektů. Už víme, jak definovat predikáty. Je potřeba si ještě říct o datových typech a language tezích pro literály. Čili první se koukneme na datové typy. V kontextu můžeme říct, že budeme definovat nějaký JSON klíč trošku složitějším způsobem. A to je tenhle ten způsob, že je definován vlastně JSON objektem, kde máme ID, které řekne, že tohle je ten predikát, na který bude mapován modified, ale pak tam můžeme mít i type, což je datový typ té hodnoty, která v tom JSONu bude. Takže když JSON potom máme modified, tak víme, že to je predikát tenhle ten a když tam máme tuhle tu hodnotu, tak víme, že má vzniknout literál s tímhle datovým typem, XML schema date time. Tohle mimochodem je ukázka toho, co jsem vlastně zapomněl zmínit, že i v JSONu se používají XML schéma datové typy. Není to nutné, ale je to velice doporučené, protože už víme z jiných datových formátů, že ty XML schéma datové typy zkrátka fungují, umožní nám reprezentovat to, co potřebujeme. No a když bychom z JSONu dělali JSON-LD, jakože to dělat budeme, tak vlastně jenom ty datové typy, které odpovídají XML schéma datovým typům, jsou mapovatelné do RDF nějak rozumně. Takže i z tohle důvodu je dobré i v JSONu používat XML schéma datové typy a ne žádné jiné. Tak, další věc, která se v JSONu typicky vyskytuje, je embedování, což není nic jiného než používání objektu jako hodnoty v nějakém jiném objektu. To nám vlastně definuje nějaký stromeček a tenhle ten stromeček se dá zase namapovat do obecného grafu v RDF tím celkem přirozeným způsobem. Ještě je tady vidět jedna věc, když nezadefinujeme žádné ID, nepřiřadíme tomu JSON objektu žádné iry, tak to, co v RDF grafu dostaneme, je blank node. Čili tady máme blank node, máme tam predikát name s touhle hodnotou a máme tam predikát nose, který má jako hodnotu zase objekt. Takže ten zase nemá ID, takže je to zase blank node, má ale typ person a má tady name a nějaký literál. Takže to je embedování. No a když jsme u toho embedování, tak je potřeba říct, že i ty kontexty, ty jejich definice, se dají embedovat a předefinovávat. A co myslím tím předefinováváním? No, tady máme vlastně takový top level kontext, kde říkáme, že jméno je tady example.com lomeno person kříž name a pak rovnou v té instanci tohle jméno použiju. Takže tady máme blank node, který má example.com lomeno person kříž name. No a pak mám nějakou hodnotu details a ta má vnořený JSON objekt s vnořeným kontextem, který předefinovává name na něco jiného, na organization name. No a tam používám zase name, stejný JSON klíč, stejná JSON hodnota, teda její název, ale ten predikát, který je generovaný, je jiný. Tady v tom případě je to ten organization. Takže takhle můžu dosáhnout i toho, že na různých úrovních zanoření v tom JSONu stejné JSON hodnoty znamenají vlastně různé věci. Tak, language tagy, podpora v JSON-LD pro specifikaci jazyka samozřejmě je a to na více úrovních.
přímo na celém kontextu můžu říct, že celý dokument je v nějakém konkrétním jazyce. Pomocí zavináč language. A samozřejmě zase dle ISO standardu zkrátka nějakého konkrétního jazyka. A potom můžeme říct, že nějaký konkrétní klíč naopak není v žádném jazyce, to znamená, že po namapování do ADF z něj bude XSD string, ten řetězec, který nemá žádný language tag. To je v případě tedy language null. No a pak přímo definicí nějakého mapování nějakého JSON klíče na predikát, tak přímo v té definici můžeme i říct, že třeba occupation N bude mít hodnotu v angličtině a occupation CS bude mít hodnotu v češtině. No a pak všechny tyhle ty varianty můžeme použít v těch JSON datech, takže name jako takové bude bez language tagu, pak occupation bude v japonštině, protože to je ten default pro celý ten kontext, a pak occupation N bude v angličtině a occupation CS bude v češtině. A vzniknou z toho ty správné literály se správnými language tagy. Nicméně, tenhle to by zase nevyhovoval JSON vývojářům, protože to není úplně obvyklý způsob, jak reprezentovat vícejazyčné texty. Ten obvyklejší způsob je něco takového, že máte třeba povolání a pak máte objekt, kde název té hodnoty je ten language tag a hodnotou je ten text v daném jazyce. Proto JSON-LD taky je podpora v podobě language map. A tady se potom v mapování predikátu řekne, že ten predikát má, no tohle je vlastně nějaká speciální konstrukce, řekne se, že to je container se zavináčem a to typ language. Tím říkáme, že to occupation tady je ta language map a má se interpretovat tak, že tohle je language tag téhle z té hodnoty. Takže ten výsledek je stejný, ale v tom JSONu to vypadá o něco líp. Tak, další věc se týká takové menší nekonzistence mezi JSONem a ADFkem. V JSONu, když máme pole, tak to pole je uspořádané. Takže my jsme vždycky schopni říct, chceme první položku pole, druhou položku pole, třetí položku pole. V RDFku víme, že ten výchozí stav je, že RDF je množina trojic, takže tam to pořadí při více hodnotách stejného predikátu dáno není ve výchozím stavu. No, podle specifikace, když v JSONu, který mapujete na JSON-LD, najdete pole, tak to pole se do RDF mapuje právě na seznam hodnot bez nějakého pořadí. Takže to pořadí, které v JSONu bylo, tak při tom převodu do RDF se ztrácí. Pokud tomu chcete zabránit a i v RDF chcete mít to pořadí zachováno, tak k tomu potřebujete použít ten RDF list, to je ten spojový seznam v RDF, který zachovává pořadí. No a v JSON-LD toho lze dosáhnout pomocí zavináč list. Takže můžete říct, že tenhle ten seznam se bude překládat na ten RDF spoják, kde bude zachováno pořadí. Ale je to něco, co je potřeba specifikovat. Když to nespecifikujete, tak o to pořadí přijdete. A to vám může, ale ani nemusí vadit. Záleží na použití. Tak a ještě si ukážeme jednu věc, která souvisí trošičku s tím zanořování objektů v JSONu a s tím, že v RDFku predikáty jdou vždycky určitým směrem, ze subjektu do objektu. Tady budeme chtít reprezentovat Homera, Barta a Lisu. A budeme chtít zkrátka reprezentovat je jako rodinný strom, přirozeně v JSONu. Ten problém bude, že my chceme říct, že máme Homera a ten má dvě děti. Barta a Lisu. Ale v tom RDFku, do kterého chceme mapovat ta data, tak nemáme predikát má děti, naopak tam máme predikát, že má rodiče, což je v tom druhém směru, než bychom potřebovali. Takže jeden způsob, jak potom ty mastici reprezentovat, je mít tady Homera, Barta a Lisu a Barta Lisa se bude pomocí toho predikátu, že má rodiče, odkazovat takhle na vlastně Iry Homera. Což z hlediska ADF je v pořádku, ale z hlediska JSONu to úplně v pořádku není, protože tohle je jenom JSON-LD link, ale na úrovni JSONu jako takového to žádná vazba není. Takže tam z JSONu neplyne, že tady nějaká vazba mezi Homerem a jeho dětmi existuje vůbec. Takhle už by to bylo lepší. Budeme mít Homera a pak řekneme, že budeme mít pole jeho dětí,
A to pole jeho dětí se bude mapovat na ten predikát má rodiče, ale obráceně, pomocí právě nového klíčového slova reverse. Takže my řekneme, že máme Humra a ten má opak k je rodičem a tam má ty dvě děti. Tak je to o něco lepší, ale není to úplně ještě dobrý. To, jak by to bylo dobrý, je takhle. My vlastně v definici my zadefinujeme JSON hodnotu children a řekneme, že ta hodnota children je právě opak k má rodiče. No a pak už ta JSON část vypadá přirozeně, protože máme Humra a ten má děti, Bárta a Lísu, a teprve z toho kontextu vyplyne, že v RDFku nic jako má děti není a že tam je má rodiče, který ukazuje takhle obráceným způsobem. Takže to je podpora pro reverse, pokud máme v RDFku predikát, který jde opačným směrem, než jak zaměřujeme na JSON. Tak, tady jenom zmínka o tom, že i v JSON-LD je možný mít podporu pro pojmenovaný grafy, to je ten RDF dataset, kdy se bavíme o RDF čtveřicích, ale to je jen tak na okraj. Zajímavější je zmínka o tom, že i klíčové slova se dají v JSON-LD přejmenovat. Což slouží právě k tomu, že by nějaký JSON vývojář, purista, mohl říct, že mu hrozně vadí, že i v té JSON části jsou nějaké klíče se zavináči a že je tam nechce. Tak i tomu se dá pomoct. Můžeme v kontextu říct, že tam, kde normálně by bylo ID, tak budeme psát URL. Tam, kde normálně by bylo zavináč type, tak budeme psát jenom type. No a potom ta obyčejná JSON část vypadá takhle. My řekneme, že tady je něco, co má nějaké URL, nějaký typ a nějaké jméno. A to už opravdu vůbec nenaznačuje, že by to mělo cokoliv společného s propojenými daty, ale v tom kontextu všechno důležité zůstává zachováno. Takže dostaneme plnohodnotné ADF. Pokud by i tohle to vadilo JSON vývojáři, že tam má furt ten JSON klíč kontext s tím mapováním, tak ten kontext může být i externí. Takže do běžného JSONu se dá přidat jenom jeden jediný klíč, zavináč kontext, který ukáže na soubor pomocí URL, kde je ten samotný kontext. No a nějaká ADF knihovna potom ten JSON-LD načte i s tím kontextem a dostanete zase ADF. Pokud by tohle to bylo moc, nebo z nějakého důvodu vůbec ten JSON zdrojový, který chceme mapovat do ADF, nešlo měnit, tak potom si lze ještě pomoci na úrovni HTTP protokolu. Že budeme mít obyčejný JSON, kde nebude přidáno vůbec nic, ale když k němu přistoupíme, tak bude HTTP hlavička link ukazovat na ten JSON-LD kontext, pomocí kterého ten obyčejný JSON můžu zase namapovat do RDF. Tak, tohle je příklad z toho, jak JSON-LD se používá například v jednom českém e-shopu s elektronikou pro popis, strojový popis toho, o čem je daná stránka. Takže když byste přišli do tohle e-shopu na nějakou stránku nějakého produktu a podívali se do zdrojáku, tak tam najdete takovýhle script element typu application-ld-json, což je MIME-type pro JSON-LD a uvidíte tam právě takovýhle popis pomocí JSON-LD a kontextu schema.org. A dalším příkladem je příklad, který jsme viděli, a to jsou ty otevřené formální normy, čili datové standardy pro otevřená data v České republice, které taky sice definují vlastně JSON, pomocí JSON schématu JSON formát, ale součástí toho JSON formátu je, že je tam mapování na ten kontext, který je definovaný a je to JSON-LD kontext, který právě umožňuje na tyhle JSON data se dívat jako na RDF data. Což mimochodem bude i předmětem vašeho domácího úkolu dělat sice JSON soubor, ale potom ten JSON soubor mapovat pomocí JSON-LD zase na RDF data, která jste měli už v domácím úkolu číslo 2. No a tím pádem doporučuji s tím vlastně počítat od začátku a už když budete tvořit ty data v JSONu, tak rovnou si tvořit i ten kontext, který ta data bude mapovat zpátky na to, co máte úkolu číslo 2. Tak, to je z JSON všechno. Takže co jsme probrali, JSON jako takový, datový formát, syntaxi, validaci, potom JSON schéma pro popis schémat pro JSON soubory a JSON-LD, což je způsob standardní, jak mapovat JSON data do RDF. Všechny tyhle věci si samozřejmě vyzkoušíme na cvičení. Jsou nějaké dotazy?